Dobrý den, vážení a milí přátelé. Koukáme se na Lojzíčka srdíčkového. Já jsem ráda, že on tady leží na okýnku a Lojzo si prošel takovou jakoby takovým opravdu nepěkným virovým obdobíčkem, kdy opravdu ho to skolilo z ničeho nic, začalo to u Lojzíčka, no z ničeho nic samozřejmě. Jedna kočička prskne nějaký, dostane prostě nějakou virózku, na ní se to projevit nemusí, lup a už to má další a už to jede, už to jede, už to jede. Takže takhle Lojzíček to všechno vlastně překonal virózu, nicméně on to u něj začalo oslabením imunitky a tak to mnohdy bývá. Doufám, že to videjko uvidíte hezky, protože když se podívám mimo foťák, tak to vidím hezky, když se podívám do foťáku, tak je to takový trošičku tmavší ten obraz. A přihnalo se vlastně u Lojzíka tím, že je pempersáček, zánět močového měchýře. Teta si všimla, protože ho denně přebaluje, že je tam nějaká změna a skutečně tam ta změna byla. A dokonce krystalky tam byly objevený u Lojzíčka. Nebylo to vůbec jednoduchý a druhý krok spustila se rýmička a to je to, že to tělíčko, když je oslabené, tak na sebe, kdyby ten zánět močového měchýře neměl, tak by ho mohla ta viróza minout. Ale tím, že byl oslabený, že byl v oslabení, tak ho to zkrátka dobře trošičku podusilo, docela dost ho to podusilo. A klučík je z toho už, dá se říct, jakoby pozvolna venku, ulepenou srst, on to má ulepený, protože my mu dáváme ještě takovou jakoby pastičku na rozpouštění těch krystálků. My si myslíme, že to tam bylo opravdu akutně. A je to prima kamarád, co na to říct, co dodat, je úžasný. Úžasný je Lojzíček, nádherný, úžasný kočičí kluk a hlovaný a pochází od Havlíčkova Brodu a do útulku. On se už dere na klín k tetě. A vlastně se dostal do útulku, protože měl zlomenou páteř, měl vražený jeden z páteřních obratlů do páteřního kanálu a v podstatě musel prodělat operaci páteře. Tam ta místečka byla vlastně vyčištěná, odstraněný ten obratel, destička dána vlastně, aby ta zádička držela a místa se nějakou dobu vyhojovala, mezi tím jsme rehabilitovali zadní tlapičky, přesto o jednu tu tlapičku kocourek přišel. Takže tam ta citlivost se nevrátila. A je to krásný kluk od Havlíčkova Brodu, náramný kocourek, tak abyste věděli, jak se Lojzíkovi daří, jak se má a co všechno se tady v útulečku děje. Vedle má kamarádku Topinku, to si také musíme natočit a tak dále. Mějte se, pacapusu, naschledanou, ozveme se zase.